Dobrý den přeju, máme tady opět sobotu, 18. září, podmračenou sobotu, já vám ukážu mráčky, jak tady máme to, ale neprší, hlavně, že neprší, jo, plné parkoviště máme opětně, tak, a stále najíždějí nový lidičky a stále najíždějí. Dneska jsem začal na sektoru 2 TV, protože to chci projít tak trošičku rychlejš, aby jsme se mohli věnovat tomu dvojitýmu Včku, protože jste měli žádosti, že tam je toho vlastně takového nejvíc, takže tady se ty rezervace vesměs opakujou. Takže tady se podíváme. Taky hezký den přijdu do Strašnic. Tak, takhle se podíváme na hračkářský stánek. Haničko, taky zdravím. Tak jo, ne, no, jo. Spousty hraček, hraček celkově, nebo panenek, autíček, vrtulníků. Jo, půlka z toho se hejbe různě. Jo, nebo nějak křepčí. Stáňo, zdravím do Liberce, zdravím. Tak, nějaký nafukovací věci tady máme, draky, jo. A je to na dvojitém V 17-18, každou sobotu neděli je tady paní, takže, tak. Tak. Martine, taky zdravíme. Jiřínko, zdravím. Taky, buďte na sebe opatrná, opatrujte se. Tak, tady máme naši klasickou hrabárnu, elektrohrabárnu. Tak, jo, tady takhle lidičky si tady můžou vlastně vyhrabat, co chtějí. Jo, kus za 40 korun. Maruško, zdravím taky. Tak. Jo. Vidíte, jak lidičky hrabou, 6 za 40. Tak. Jo. Tady už jsou nějaké větší ceny, jo, za 50, 100, 150, 200. Jo. Lenko, zdravím a podívám se ti, jo, podíváme se. Jo. Já už vím, že už si žádal minulý týden, tak já si tam zkusím teďkon tak nějak to. Takže to vezmu tady, co vezmu na bejčko. Kluci, vy máte nějaký autorádia? Hele, máte nějaký autorádia? Hele, potřebuju na Mercedes 170. Tak to přesně nevím, ale. To nevíš, jo? To nepoznám, to spíš přijít a vyzkoušet si to. Jo, tak jsem zase zmáčil takhle. Zase jsem se vám... Jo. Hele, takže třeba tady v té hrabárně, takový ty další hrabárně, tak mají autorádia, ale pánové asi nevědí, na který auta, jo? Jo, pak se podíváme ještě pak dopředu, jo, když tak. Tak, vidíte, tam ne, tu spíš tady někde něco najdem. Tak. Haničko, zdravím, Ludmilku, zdravím. Jo, a zároveň na Moravu posílám... Zdravíme, tak, jo, tady máme Starix z příma, pochutinama a tak, tak je to rezervace, je to 2TV 27 každou sobotu, tak, jo, vedle máme sklo, porcelán, příbory, tamhle vidím nějaký starožitnosti, obrazy, tak.
Tak tady máme další, jo, tyhle ty dva stánky jsou jak bratři, jo, taky porcánek, obrazy. Zdravím do Prostějova, zdravím. Tak. Martine, zdravím. Tak, pak tady máme děvčata s tím, s povlečením. Tak. Jo. Taková směsice všeho tady. Jo. Nádobí, plišáky. Tady máme nějaký elektro, kuchyňský spotřebiče, vařiče elektrický. Tak jo. Je to všechno na té hlavní, na dvojitém Včku. No. Nějaký hračky tamhle. Jo. Martine, samozřejmě zdravím oba, jo? Zdravím i přítelkyně, prosím, zdravím vás samozřejmě oba dva, jo? Tak, nějaký oblečení tady. Nový dva stánky po sobě. Tak, tady už máme i zimní bundy dámský. Takhle. Já se podívám takhle. Jo, takže bundičky nový už tady máme, zimní za 500, dvojité V40, každou sobotu, neděli, rezervace. Tak. Tak. Tady máme taky takovou blešárničku, ale koukám, že nám dneska nepřišel tady sparťánek vedle. Jo. Jo, a zase v krabicích, jo, v kterých si musíte pohrábat, abyste našli, co vašemu okula hodí. Ahoj Honziku, prosím tebe vstup, prodávající, osobní auto 400, dodávkové auto 800, anebo potom jako pěší, to, co pobereš do ruky za 150 korun. Jo, protože osobní auto má automaticky, osobní auto je jedno místo, dodávka automaticky dvě místa. A tam to je bez auta, jenom to, co pobereš do ruky za 150 korun. Tak. Pokud bys měl zeleninu nebo potraviny, jako uzeniny, tak to je potom ještě drahší, jo, takže. Míro, zdravím. No, tak tady slunečno není, tady je polojasno, ale ne slunečno. Tady sluníčko nevidíme dneska. Jo, nějaký potraviny tady, ne, alko nápoje, sušenky, rybičky. Jo, tady máme sekačky, jo, modrý porcelán, tak. Tak. Křovinoře starý, tak. Jo, já to teď projdu asi na deč. Jo, projdu tady na Dčko. Honziku, není záč, kdyby si potřeboval ještě něco konkrétnější, jako konkrétněji, www, Bleší trhy, Praha. Tam najdeš všechno, co bys potřeboval. Tak. Tak, dostali jsme se tady mezi prodejcima. Na Dčko jsem prošel teďkon.
Tak. Tady máme nějaký nový boty. Zdravím, Milane, zdravím tě do Německa, zdravím. Tak. Jo, nějaký teplákovky tady jsou. Míro, nenapovídej dneska nenapovídej, jo? Protože to bude jako v neděli, takže jo, nějaký na mobily tady máme, příslušenství, obaly, kryty. Tak. Autíčko na ovládání tady. Tak. Jo. A tady jsem vám minule říkal, že paní si nechává dělat novou boudu, takže minulý ten tady ještě neměla a teď je tady bouda nová. Tak. A tady máme zase pána zase s hračkama, nějaký pistolky pro děti. Tybo, taky zdravím. Jo, autíčka, takový malý autodráhy, bagr tady vidím. Jo, nějakýho supermana tamhle. Tak. Stavebnice. Tak. Jo. Tak. Tady mám dneska výprodej bot za 400 takhle. Tak. No. Takže ty Borku, ke konkurenci, jo? Nebo to jsou jenom vinylovky, LPčka a tak? No jo, ono ti to prospěje, těm plícům, ty Borku, ono to prospěje, těch 20 minut na kole. Tak, jo. Zase nějaký kola tady máme. Jo, ráno jich tady měli tak, já nevím, asi 20, dneska teď už tady mají jenom 3. Jo. No dobře, tak já to beru odhadem, že jo, co vidím, já to nebudu, jako to. No. Tady máme nějaký... Jo, tady máme nějaký žárovky. Potahy na nový potahy na želičský prkna. Jo, takhle, takže to je specializace jenom na ty vinily. Tak, to tě omlouvá, to můžeš. Tak. Taková skřínka tady, takováhle. Jo? Tak. A tak tady by měla radost, že jsem měl asi pro 14 dňama ptal na hudební nástroje. Dneska je tady pán, co má kytary, harmoniky, saxofon tady. Tak. Mím tak orientačně, od kolika jsou ty harmoniky? Od 2000 do 12. Takže harmoničky od 2000 do 12 tisíc. Jo, dneska, pokud přijdete nebo jste tady, sektor F9, tak se tady zapálím, stavte, domluvíte se, můžete koupit. Tak. Já no, zeptám se ti, Alžbětko, a ten saxík? 9, jo. Takže prosím nebe, já ti takhle to, a ten je za 9000, Alžbětko, jo? Prosím? Tenor, jo, je to. Tak. To je německý nebo asi německý? Honzíku, zdravím.
Tak, sklo, porcelán zase tady. Nějaký starý hodinky tady. Není záč, jo, Alžbětko, není záč. Jo, nějaký vojenský věci, vojenský telefony tady. A tom bordel tamhle vidím, jestli v tom je teda. Tom bordeli, chemický vojsko, nechátka různých typů armád. No. Tak, záchranné kolo tady vidím. Zápalnice, kabelová. No. Tady máme taky ještě nějak něco toho vojenského, kaloty, deky vojenský tady. Hodiny starý. Prosím? Korejský kaloty. Jo. Korejský válce. Zdravím Blanku. Blanko, určitě, prosím, určitě. Jo, tyhle ty digitálky, co měly melodie, se hodně takhle u těch pěšáků na těch malých místech právě, jo? Tak. Pak tady máme. Jo? Ale určitě jako přijít sem jednou, dvakrát, určitě by si ty digitálky sehnala, jo? Tak, dneska tady máme pána s kořením. Já to odhadnu, 50 druhů koření. 70 vystavených nahoře, další kůně 70, 80 dole. Takže nějakých necelých 200 druhů koření tady má pan. Jo, takže dneska na E13. Bohužel, kdyby byl na plotě v podstatě lepší, kvůli sluníčku. To je ono. Nevždy je přáno. Jak tak. Ale jsem tady po 6 týdnech, asi tak dostal důležit. Tak tak, jo. Tak. Pak tady máme paní se sladkým. Tak. Aha, tak tady se asi stavím ještě. To se mi nelíbí, to se mi vůbec nelíbí. Tak, naproti máme ovoce, zeleninu. Ahoj. Jo? Tak. A teď jsme se dostali vlastně na konec sektoru E a budeme pokračovat sektorem V. Vezmeme to tamhle první ulicí. Adame, nevšiml jsem si kláves, nevšiml, protože by si tam byli, tak se tam dostan, tak mi napiš a já se tam pak potom stavím, až to tady projdem to Včko a zjistím si cenu. Tak. Tak, tady máme nějaký pračky. Mikrovlnku. Hello. Tiborku, ahoj. A užij si to. Tak. Naproti máme sklo. Sklo, porcelán. Nějaký budíky tady vidím. Samovár. Tak. Určitě budu pozorovat, určitě. Tak, tady jsou nějaký přilby vojenský. Soška. Tak. Tady máme zase takový nějaký pracovní rukavice, nože, porcelán. Tak. Takhle máme knížky. Několik krabic tady takhle. Taky potřeba si v tom prohrábnout a tak. Jo. Vedle máme zase takové kuchyňské potřeby. Věci do domácnosti a tak různě, no. Jo. Nějaký světla tady vidím. Tam máme želící prkna. Tak. To
to je? Tak to nějaký kůň? Ty to něco vidím. Vypadá to jako hračka, nevím, co to je. Jo, je to. Jo, tak je to něco na způsob kulometu na takový umělomotný střely. Takže... Vendulko, taky přeju dobré ráno teda u tebe a zdravím. Jo. Máme takovou velkou vázu. Tak. Jo. Chlape, já poprosím, tady tuhle tu krabici, ta už je moc, jo? Jo, děkuju, tu jednu, jo, děkuju. Jo, gumy na baboráka. Tady vidím. Tak. No jenom tu jednu, jo, děkuju. Jo, a zase tady máme hrabárničku. Jo, nějaký kožený bundy tady vidím. Mikiny. Jo. Jo. Tady máme zase koženou nějakou bundu, nějaký šaty, džinový. Tak. Jo. A teď dneska tady máme, koukám někoho, kdo má vlastně lednice, mrazáky, pračka tady je. Radko, zdravím. Jo. Nemám nějaký ty. Jo, tak tohle je velký mrazák a pak je tady lednice s mrazákem dohromady. Tak. Rádi se sužíme. Tady máme zase nějaký kola, elektrokouběžku, to je kolo, tak vrdo, není. Nevím, je to takový zajímavý, já vám to ukážu. No to má a nemá šlapky, to bude asi jenom elektro takový. Ty už jsou prodaný ty zadní kola, co? Jo. Takže jenom tyhle ty přední kola jsou k mání, tam ty už jsou prodaný, čekají na odvoz. Tak, tady máme potom nějaký obrazy, sklo a zase porcelán. Jo, všechno tohle, co vám teď ukazuju, sektor V, první ulice, jo, takže sektor 2 TV, 1 až 56. Po obou stranách teda je to, jo. Je na straně 1 až 32, až 31 a tam to je 32 až 56. Tak, takový krásný velký štafle tady máme. Staršího, samozřejmě starší typ. Tak, nějaký židle tady máme. Ano, rotopéd, koloběžku tady naproti. Zase nějaký židličky. Vysavač tady. Tak. Jo. Tak. Tady vidím starý psací stroj pro sběratele. A zase nádobí. Jo. A zase co si z těch hromad, krabic, beden. Vyberete nějaký akvárko tady, koukám s motůrkem. No. Nějaký klece tady vidím. Něco na ty hraboše takový, něco je na ptáky. Takže. Tak. Tady máme taky sadu
sadu židlí. Když se berete ten viděl tam, obálte si to, hodíte na zemi, prosím vás. Ještě se zeptám. Zdravím Václava, do Liberce a děkujem. Tak, jo, tady máme nějaký čerpadla, vysavače, svářička tady je, elektronářadí, tak. Tak. Dobrý. Tady máme sekačky, autosedačky, jedno retrokolo tamhle vzadu. Tak. No, koloběžku, reprobedny nějaký tady, chodítko pro důchodce. Umělé květiny. Tak. Vánoční stromeček tady malinký. Tak. Jo. Tady naproti máme křovinořez, nějaký kanistry na vodu, na naftu, na benzín. Stando, zdravím, taky přeju krásný den. Tak. No, taky takový zvláštní kolo tady máme. U toho vlastně ležíte. Vlastně nějaká drobná rybařina, topeníčka tady jsou. Tak, vezírky, minule se mě na něj doptal. Spousta plišáků pro děcka. Tak. Jo. Hračky, panenky, medvíci tady vidím. Tam jsou nějaký starší medvíci vzadu. Miroslav, vedej, už si pokoj. Míro, zlobíš. Tak. Tak. Jo, tady taky kanistry, sekačka. Jo, a zase taková hrabárnička. Dobrý den, chlapi. Jo, tady se musíte předklonit a zase drobnosti různý. Jo, to je správná, tohle. Takhle, kdyby to bylo všechno. Jo, ale... Takhle by to mělo být všude. Ano. Ať se daří, mějte si pěkně zatím. Odznáčky nějaký. Tak si zavoláme teda, jo. Jsou tři mysli. Knížečky dáme taky. Otvíráky různý. Haló. Jo, nějaký otvíráky tady různý. Ale je to dárek, jo. Tak. Starý dveřní jakoby schránky, jak bývávaly. Tak, jo, vázy tady. Český sklo, výhradně český sklo. Jo, takže pán nám mi tady říká, že je to výhradně český sklo. Jo, a když vidím ty ceny, tak to není drahý, tady má vázu třeba za 200, za 1100. Běrkelský modrý a zelený sklo, tady máme tady rytý, Tady na tom kráče. Takže já to koukám. Máme tady zbraně, pozor na nás. No, ano. Jo. Já koukám, že ty vázy jsou vesměs do 5 kg, jako, jo, takže jo, je to taková látce bych řekl. Popelníčky tady. Tadyhle upozorním na Mačka Kalex, strojek na zmrzlinu, jo. Novej v krabici, nikdy jsem ho v životě neviděl. Kladívkovej lak. No. A za 300 Poklad pro někoho. To určitě, no. Tak. Tak. Dvakrát. Tamhle vidím dalekohled. Tak.
pořadače tady. Tak. Nějaký nádobí, starý autorádia, spíš na součástky, kompresor tady, starý. Tak. No a spousta věcí, jako skoro každého prodejce v krabicích, který musí vyloženě prohrabat. Lyže tady vidím. Koníčka. Nějaký obrázky tady. Tady vidím nějakou uniformu. Tak udělej tak, vem si všechno, dej mi za všechno. Kdybych měl auto, tak to všechno vem. Dal bych ti jedný, kdyby si vzala všechno. Vyčeral jedný za... 50 hlubička je 100. To je mám, jo. Zdravím taky, Pavlínko, do Vansdorfu, zdravím. No. No. To jsou nějaký bicí. No. Kolo, sedlo na koně. Já už blbnu, ty. Tak. Jo. Tak, nějaký hry tady vidím. Jo, takže to otočíme takhle. Jedno z občerstvení. Tak. Jo. Teď jsme se dostali vlastně do takzvané špice, to je vlastně úplný konec. A mám vezmu ještě jedno to občerstvení, vlastně ty stromy nad tím občerstvením už jsou mimo náš areál. Jo, ty zadní stromy, ty už jsou mimo náš areál. Tak. Jo, tady vím. Elektrotroubu. Jo, porcelán. Nějaký věže tady vidím, šití. Zdravím Boženku do Orlických hor, zdravím. Ale Boženku, takový rodinný vejlet do Prahy. Dopoledne jsem na Burzu, odpoledne na Hradka Růmost. A večer zpátky domů. Jo, ta Praha není tak ucpaná, takže žádný davy na tom Karlově mostě, ani na tom Staromáku nebo Hradě nejsou. Takže... Dokud je ještě jak tak počasíčko, tak si udělají vejlet. Jo. Ahoj, ahoj. Jo, tady máme flétničku. No, dneska těch hudebních nástrojů je tady opravdu hodně. Jo. Tak. Takže... Boženko, budeme se těšit, jo, že vyrazíte s rodinkou na vejlet, stavíte se tady, nakoupíte, zaplníte auto. Tak. A myslím, že jdete na mouchy. No. Máme i autíčka k tomu? Nemáme autíčka, nemáme. Jo. Jo. Tak. Jo.
panenky, zase nějaký plyšáci tady, nějaký brožury starý, časopisy. To je pro sběratele. Ale Boženko, vlakem je to taky krásný, taková cesta vlakem. Jo. Tady zase spousta nějakých křesílka, židličky, promiň, jo, sedačky do auta, dětský kola, sykačky. Tak. A zase taková, jak já říkám, směska, nějaký kazeťáky tady jsou, starý autorádia, a ty jsou starý, opravdu starý. A zase nějaký věže tady. Tak, oblečení, baťušky, tašky. Starší baterky tady na monočlánky. Všichni si pamatujeme z pionýrských táborů. Tak. Tak. Minule se mě někdo ptal na kuchyňský židle, tak dneska tady máme třeba kuchyňský stůl rozkládací a k tomu je 6 židlí. Takhle. Já bych se zeptal i na cenu, abyste věděli, ale to tady momentálně... Jo. Paní, co stojí ten stůl s těma židlema? 2000. Takže rozkládací stůl a 6 židlí k tomu za 2000 korun. Jo, bez toho počítače samozřejmě, prosím vás, jo, ten tam je odložený. Tak. A taky kola, nějaký koberec tady vidím. Klec na hraboše, no tak to může být i na ptáky, na hraboše tato. Tam je svatý obrázek, zrcátko, gramec tady máme. Já právě koukám, že už jsou tady to, no. Láďo, zdravím. Ano, Lorenzo, no je to bývalá kolbenka, prosím tebe, jo, je to bývalá kolbenka, my jsme se přestěhovali před třema, před pěti a půl rokama jsme se přestěhovali v ulici níž na Poděbradskou a my jsme ulice u Elektry 7, je to kolma na Poděbradskou, jo, takže a co to bylo za koberec, prosím tebe, já si ti vrátím pár kroků, Petře. Ale je to světle modrý koberec se žlutýma pundíkama takovejma. Jo. Ne, dobrý, je to vidět. Je to vidět, no. Jo, starší. Jo. Tak je prej novej, tak říká pán, jo. Takže pokud by si se přijel dneska, nebo seš tady, jednoduché V 89-88. Za zadníma toaleta má rovně vlastně pořád, jo. Tak. Jo. Takže ještě jednou, bejvalá kolbenka, dneska u Elektry 7. Jo, ta Poděbradská je souběžná s Kolbenovou. Je to, když to vezmu, je to nějaký 3-4 km od kolbenky, akorát to v oběd prostě. Tak. Jo. Jo.
Tady už jsem, to už jsem vám taky kdysi ukazoval, minulý ten nevím, ale to tady jasně byly. Jo, takový svítilný velký, tak to jsou petrolejky. Takový velký, oni mají 50 cm, možná přes něco. Soška k tomu. Tak. No, anebo velká jakoby lampa. Jo, tak. A Lorenzo, prosím tebe, kdyby náhodou, tak www.blešitry.praha, tam máš i mapku přímo, jo? Tam je i přímo mapka, jak se sem dostaneš. Jak autem, tak MHD, pražskou hromadnou dopravou. Zdravím do Lužin, zdravím Lužiny. Haničku zdravím, Haničko nebylo. Nebylo a řeknu upřímně, že ani nebude. Jo? Tak. 15 kus. Tak je. Tady ty starší dědečkové nebo pánové, kdo kdysi balili fajfku, jo, nebo to, tak tady vidím po x letech zase Taras Bulbu, jo. Takže fajfkový tabák, ale my jsme to balili jenom mají do papírku, když se to přikatrovalo krásně, vybrali se kořínky, silný tabák. No, už x let se nevyrábí, nebo jo, neprodává, takže jo. Míro, prosím tebe, upřímně, já nevím, co bude za hodinu, ty se mě ptáš, co bude zítra. Jo, já se takový človíček, že opravdu nevím. Jo, tamhle vidím cedule, příkazové, jo. Zákaz kouření, pozor, elektrický proud. Jo. Zpětný proud. Jo. Tak. Zase něco tady na motorky, nebo na auta, já se v tom nevyznám. Tak. Jo. Tak. Jo. Tady máme bratra ze severu. Jo. Jo. Tak, a Martin trefil hřebíček na hlavičku, jak se říká. Jo. Tak, ty motorové pily, volej do motorových pil, příslušenství. Jo, tam čerpadlo vidím. Jo, a tohle je všechno nový zboží, nářadí, klíče, max. Jo. Maxi klíče, maxi gola. Druhá Maxigola, tak jo, ale to, co od něj už půl roku chci, to nemůže, to nepřiveze, jo? Jo, tak, jo. Tak, různý kotouče na flexu, jo, na křoví, ale je to do flexy, že jo? Říkám různé kotouče do flexu, tak. Tak. Já pamatuju i kapitána, pak byl nějaký červený, to už jsem zapomněl to jméno. Jo, ale že Taras Bulba s kapitánem, to bylo pokouřeníčko. Tak, podíváme se tady naproti. Jo, takže autíčka, zvířátka plastový tady vidím. Tak, jo. Jo, tam nějaký angličáky, dřevěný autíčka tady vidím, stavebnice. Tak. Jo, zase nějaký svatý obrázky tady mezi lidi vám takhle ukážu. Tak. Tak. Jo, tam jsou nějaký starý hudoby na stromeček, světýlka na stromeček, starší, tak. Tak. A jinak směsice všeho. Zase
se podívat, osobně by bylo asi nejlepší. Ty obrázky, ano, Janí, zdravím, já se vám zeptám. Proč mi za kolik jsou ty svatý obrázky? Takže 301? 301. Dobře, takže Janíčko 300 kus, jo, 301, dohromady 600. Jo, a najdeš, pána, najdeš na, taky za zadníma toaletama, pokud sem přijedeš. Jo, je to nějaká šedesátka, jo, já to nevidím přes auta teďkon, ale je to, no, je to jednoduché V 62, 63. Tak, tamhle vzadu vidím panenky. Tak. Jo. Tak, není záčení. Jo, starý medvídky tady zase. Tak. Tady máme nějaký nábytek. Jo. Obraz. Tak. Protože u těch motosoučástek tam mělo nějakých 50 až 300, vůbec nevím, jako jestli to bylo jako v té krabici, jo, takže v té krabici by mělo být od 50 korun do 300, jo. Tak. Jo. Tady máme nějaký, taky nějaký set s lavicema, se židlema, teda se židlema, ne s lavicema, pardon. Je spíš tak na balkónek, na terasu. Tak. Sykačka. Tady pro sběratele odznáčku něco. Rolando, zdravím, zdravím, nemáš záč vůbec. Tak. Tak, zase nějaká rybařina tady, koukám, takový trošky mikrovlnka tamhle. Šachy. Za kolik je? Ne, normálně pro lidi. Jo? Takže za 400 takhle mikrovlnka, jestli jste tady, nebo chystáte se sem na hned za zadníma toaletama. Jednoduché V32, ne, 78, omlouvám se, 78. Tak, šachy tamhle vidím. Jo. Tak. Jo. No, tady kaláč, takový menší. Tak. A už máme zase 50, skoro 50 minut za sebou, takže se nám blíží konec. Ještě vám tady ukážu nějaké pár věcí. Takové hodiny. Jo. Hani? Hani, tady to musíš volídat, to umyvadlo musí být přístupný. Jo? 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 No není přístupný, já vidím, že není. Jo? Jo, ty, jo, to seš ty vlastně. Jasně, v pohodě. Co? Ale já si říkám, já jenom měli o to umyvadlo, jako. Jo? Když tak si zase řekni, kdybys neměl, ale byl vepředu, tak já ti zase půjčím, jo? Není problém. Tak, zase tady máme nějaký pračky. Máme tady reprobedny. Kávovár. Tady jdu taky zkoušet kávovár, zrovna si koupili, já jdu zkoušet, ukaždých záchodů máme možnost
vyzkoušet elektro za 10 korun, hodíte do automatu 10 korun a můžete si vyzkoušet vše, co je na 220 V. Takže nemusíte se bát, že domů si něco přinesete, můžete si to tady vyzkoušet. Tak, elektronářadí tady zase, jak to vezmu. Tak, a pomalu se budeme loučit. Tady máme nějaký foťáky. Jo, tak. Jo. Gumy, tady máme kočárky. Tady nějaký gumy s rávkama tady máme. Tak, tady vidím grill plynovej. Za kolik je ten grill? 2 litry. 2000. Ona jí nevypadá, že by bylo, vypadá možná i nově dokonce. No. No. Já vím z kolbenky, jak vypadá zaprasený, používaný. Jo, což není špatná cena, ty 2000. Tak. Tam vidíme mikrovlnky, spousta kabelů, různých prodlužovaček. Jo, zase se s tom pohrabat, vybrat si, co potřebujete. Tak. Jo. Umyvadlo i s baterií, lustr, ne, zase nějaký nádobíčko tady. Tak. Jo, zase tady máme toho pána s těma žehličkama, váhama, kávovarama. Jo. Maruško, taky zdravím. Určitě zítra se uvidí, uslyšíme teda zase na 9:00, jo? Jo? Může se zase stát, že se opozdím o 3, o 5 minut, jo? Tak. Jo. A tady máme pána, ten tady má hodně vojenskýho takhle. Jo. Cena 80. Jo. Jo. Tak. Jo. Spousty uniform, kožený kabáty. Tak. Já rád nás vyfotím. Ahoj, nevyfotím, neboj se. No Míro, to by mě překvapilo, kdyby se nekoukal, to bych ani neusnul. Tak, maskáče tady, jo, něco je z dnešní doby, něco je, já nevím, ty 70. 80. léta, co jsme nosívali my na voně ještě, jo. Takže, tak, tady máme lustry, několik lustrů. Jo. Tak, a já pomalinku budu končit. Jo. Zase nějaká věž tady koukám s kazeťákem. Tak, svářečka. Jo, je to svářečka. Už nebudeš pracovat, že prodávat svářečku? Tak. No. A já se s váma takhle rozloučím. Asi já tady ještě takhle rychle obejdu. A tamhle vidím nějaký obrazy, tak tam se tak... Alešku už jsem říkal, že nebude. Ahoj. Jo, takže takhle mám zavěru tady ještě nějaký, jak svatý obrázky, nějaká krajinka je tady. Tak. Jo, takže já se s váma loučím. Takže já se s váma pro dnešek rozloučím. Uvidíme se zítra kolem té 9:00 plus, jo, v těch 9 hodin plus minus 2-3 minutky. Zase na hodinku a... Jak je ono?
Jo, takže hezký krás zbytek soboty vám přeju a uvidíme. Lenko, ahoj, zdravím. Taky se těším na zítra, tak. A mějte se krásně, doufám, že nám nebude odpoledne pršet. Jo, takže Bleší trhy u Elektry 7, Praha 9. Kolmána, Poděbradskou ulici. Budeme se na vás těšit. A zítra na shledanou.